My jsme hlavně rádi, že děti to baví. Samozřejmě má to velký ohlas a hlásí se nám nový a nový školy a to je jedině asi, to je asi ta nejlepší reklama na fotbal. Těch projektů máme hodně, bavíme se i o náplní ty tělesné výchovy a to je samozřejmě běh na dlouhou tráť, ale to je náš takový cíl. To znamená více tělocviků, zajímavý tělocvik, aby děti sportovaly, aby to pro ně byl přirozený pohyb a samozřejmě přirozená součást života, ten sport. Každý projekt, který podporuje a rozvíjí děti v takovémhle množství, je skvělý a samozřejmě by to mělo být daleko víc a častěji. Samozřejmě, aby to dělali srdcem, aby je to bavilo, protože bez té lásky k tomu fotbalu to nejde a dřív nebo později se to ukáže, takže hlavně ta radost z toho sportu celkově a vzít to na plný pecky a srdcem. Tohle jsem opravdu nečekal od finále dětského poháru prvních, druhých tříd. Já jsem nadšenej, naprosto nadšenej z organizace, se soupeřů, celkově. Vyhrát takhle první místo v Praze je pro mě obrovský úspěch a viděl jsem obrovský potenciál do budoucna, takže se budu určitě těšit na dalších turnajích. Ta úroveň je neuvěřitelná, jde to pořád nahoru a já jsem rád, že se dětem líbí samozřejmě ty tričky, které každý rok to trošku zpestří. Já všem dětem přeju hlavně, ať je fotbal baví, to si myslím, že je to nejdůležitější a když je to bude bavit, tak do toho dají mnohem víc energie a úsilí než do čehokoliv jiného a třeba z nich potom jednou budou světové hvězdy.